Společnost Helus na letošním veletrhu představuje jako novinku svůj produkt Helus Aku Compact 21. Je to výrobek, který v sobě spojuje výhody jednovrstvé konstrukce a sendvičového zdiva. Tento výrobek je určen pro akustické příčky do bytových domů a rodinných domů, tam, kde máme zvýšené nároky na zvukovou neprozvučnost. Výhodou tohoto výrobku je kombinace jednovrstvé konstrukce a sendvičového zdiva, kde dosahujeme výborných akustických vlastností. Vzduchová neprozvučnost měřená na stavbě je u tohoto výrobku 56 decibelů. Tento výrobek má tloušťku pouhých 21 cm, což přináší možnost vyššího využití zastavěné plochy v rodinných a bytových domech. Současně je cihla Helus Aku Compact 21 broušeným výrobkem určeným pro zdění na pěnu, což je unikátní na českém trhu. Při vývoji této cihly jsme se snažili zohlednit veškeré požadavky našich zákazníků. Zákazníci požadovali co nejtenčí akustickou stěnu s vynikajícím akustickým výkonem, lehkou a současně zděnou na pěnu. Tento výrobek svojí konstrukcí kombinuje jednovrstvé zdivo a sendvičovou konstrukci tak, že jsou dvě tvarovky spojené minerální vlnou. Tento výrobek bude k dostání již od poloviny příštího roku, tedy nyní je správný čas s ní začít pracovat v projektové dokumentaci. Prodejní cena tohoto výrobku bude stanovena tak, aby byla konkurenceschopná k současným konstrukčním řešením dostupným na trhu. Cihlu Helus Aku Compact 21 broušená jsme představili na letošním veletrhu v ORAR 2016 a rozšířili tak řadu výrobků společnosti Helus.